Mám stop. Někdo mi volá. To je matka. Prosím. Haló, kdo tam je? Hurec, no co je? Čus, hurec. No co je? Jo, co je? No, já tě slyším, Hurec. Čau, Jaro. Hurec. Hej, on mě neslyší? Jdeme do Merkury. Ještě ne. Ještě 5 minut, 5 minut. protože to už bude odjíždět auto. No ale ještě to nemusíme být tak 3 minuty, než se podjede takhle. Jo, přesně tak. Takže 16:03. Jdeme, odsud. A to je za 8 minut. Ne, můžeme vyrazit třeba teďko hned, protože máma je už tam, ale my bychom museli za Já nevím, jestli je... Ať se máš i v prvním patře. Ne, ve druhém. ve druhém a ve třetím. Známe Mercury, vole, jak své boty. Vůbec to na nás neskouší. 3 patra. Jo. Teď momentálně, kdyby si stál tam za těma modrýma dveřma, tak si v -1 a můžeš ještě patro dolů, kde je -2. Hej, tam bych šel nahoru. To -2? Jo, tyba, my jsme se tam nažili, víš? No, tak to zřejmě. Tak si to nahrajeme a dáme to policajtům, co tady lidi kreslí. Jo, Hano, co jsi to tu dělala? Jo. Vůbec neznáme, kdo to je, ty vole. To číslo vůbec neznáme.